Tady jedou za 4 Ford Cosworth 3 litry, za ním Gugemose a je tam. James Steve Harty trochu zatopil, protože o vteřinu zlepšil své nejrychlejší kolo. Už je to 1.55, 355, a ty rychlosti, které tady dosahují, jsou opravdu velmi zajímavé. Dívám se tady, že při tom kvalifikačním tréninku James Steve Harty předchozích závodniček.